Představ si řeku za ranního úsvitu. Neodporuje břehům, netlačí na kameny, nedokazuje svou sílu, jen plyne v přirozeném rytmu. V její jemnosti je ukryta síla, kterou nezlomí ani nejtvrdší překážka, protože voda si vždy najde cestu. Člověk ale často žije jinak, napjatý, bojující, kontrolující každý detail, až se sám sobě podobá napnuté struně, která se může přetrhnout při sebemenším dotyku. A tehdy přichází otázka, co je silnější, napětí nebo soulad, boj nebo jemnost. Může se naše síla projevovat ne odporem, ale schopností důvěřovat pohybu světa? Taoisté odpovídali jednoduše. Skutečná síla nevzniká z boje, ale z umění být v proudu. Nazývali to Wu Wei, nekonání. Ale to slovo se snadno chápe špatně. Nejde o lenost nebo lhostejnost, ale o jednání bez vnitřního tlaku. Je to způsob života, kdy každý čin vychází z přirozenosti, ne ze strachu nebo donucení. Wu Wei je stav, kdy se čin stává pokračováním dechu, ne výsledkem vůle. Právě proto je přesný a celistvý. Co když skutečná svoboda začíná tam, kde přestaneme plýtvat silami na zbytečné věci? Co když se hloubka života otevírá tehdy, když se učíme ji nelámat, ale naslouchat jejímu rytmu? Možná skutečná zralost spočívá v rozlišování chvíle, kdy jednat a kdy ustoupit, a tím dát událostem čas dozrát. Aby obraz řeky nezůstal jen metaforou, přenesme ho do běžného dne, tam, kde nás rychlost a hluk nejčastěji vyvádějí z vlastního rytmu. Současný svět od nás vyžaduje neustálou připravenost, buď rychlejší, produktivnější, silnější. Práce se prolíná s notifikacemi, odpočinek s pocitem viny, i spánek se stává pokračováním závodu. Pohybujeme se čím dál rychleji, ale čím vyšší je tempo, tím víc se ztrácí směr. A pak přichází prázdnota, jako by život míjel, aniž bychom měli oporu. Wu Wei připomíná, ne všechno je třeba řídit, ne každý krok vyžaduje napětí. Někdy sama životní síla ví, kam chce téct, a naší úlohou je slyšet její směr. Neznamená to vzdát se činů, ale přestat bojovat s přirozeným tokem věcí. Tam, kde jsme zvyklí tlačit, se můžeme naučit doprovázet. Tam, kde držíme, stojí za to zkusit pustit. Je to umění přítomnosti, v němž mizí únava z nekonečného zápasu. Dnes se Wu Wei stává nejen filosofií, ale i nástrojem přežití. Žijeme v době přetížení, vyhoření z práce, digitální závislosti, věčný nedostatek času. Wu Wei učí pracovat bez vyčerpání, milovat bez připoutanosti, odpočívat bez výčitek. Nabízí odpovědi na otázky dneška, jak si zachovat jasnost v chaosu, jak zůstat sebou bez toho, abychom se lámali ve jménu výkonu. Wu Wei už není jen starodávná bajka, je to praktická moudrost 21. století. V taoistických textech se Wu Wei překládá jako nekonání nebo jednání bez konání. Ale přesněji řečeno, je to paradox, jednat jako voda. Nebojující, ale dosahující cíle, nesoupeřící, ale obcházející překážky. Její síla spočívá v tom, že je ochotná být tím, čím je, nesnaží se dokázat něco jiného. Lao Tse psal, měkké přemáhá tvrdé a slabé vítězí nad silným. A v tom spatřoval zákon přírody. Lao Tse říkal, že člověk praktikující Wu Wei se nestává pasivním divákem, ale získává schopnost jednat v souladu s Tao, věčnou cestou světa. Jeho činy jsou přirozené, bez křeče, protože se nesnaží měnit to, co změnit nelze, a nelpí na tom, co odchází. Dělá jen to, co dozrálo. Proto se jeho skutky zdají být tak přesně načasované. Chuang Tse, který pokračoval v této tradici, vysvětloval Wu Wei skrze příběhy a paradoxy. Vyprávěl o řezbáři, který dokázal opracovávat dřevo bez námahy, protože nechával své tělo následovat přirozené linie materiálu. Pro něj bylo Wu Wei uměním slyšet rytmus věcí a neodporovat jim. Říkal, dokonalý člověk jedná bez úsilí, mluví bez slov
a učí, aniž by chtěl učit. V dějinách Číny se Wu Wei stal nejen filosofií, ale i politickým principem. Moudří vládci věřili, že vládnout znamená nezasahovat víc, než je třeba, a nechat společnost žít vlastním rytmem. Wu Wei tedy nebyl výzvou k nečinnosti, ale pozváním k úctě vůči přirozenému řádu, jak ve státě, tak v duši. Když se na Wu Wei díváme jako na princip, přestává být starou bajkou a stává se nástrojem pro každodenní život. V práci většina konfliktů nevzniká z úkolů samotných, ale z potřeby všechno řídit a dokončit rychleji, než je možné. Wu Wei nabízí jinou cestu. Nebojovat s rytmem dění, ale ladit s ním své kroky. Znamená to volit podstatné a dělat to s jasností, místo abychom se vrhali do všeho najednou a ničili se přetížením. Ve vztazích přináší Wu Wei lehkost. Kolikrát jsme se snažili udržet ty, kdo chtěli odejít, nebo změnit ty, kdo nebyli připraveni. Výsledkem bývala bolest a tíha. Wu Wei učí pouštět, ne z lhostejnosti, ale z úcty k přirozené cestě druhého. Tam, kde chybí tlak, vzniká prostor pro skutečnou blízkost. Není to útěk před láskou, ale osvobození lásky od potřeby vlastnit a řídit. I v odpočinku připomíná Wu Wei. Odpočívat neznamená nedělat nic, ale dovolit tělu a duši vrátit se do jejich rytmu. Když přestaneme honit zážitky a výsledky, odpočinek se stává obnovou, ne dalším kolem závodu. Tam, kde už si neříkáme musím stihnout všechno, vzniká lehkost a jasnost, která vrací chuť žít. Nakonec není Wu Wei filozofií ústupu, ale uměním harmonie. Je to schopnost spojit úsilí s jemností tak, aby se každý čin stal pokračováním života, ne násilím proti němu. Wu Wei je ekologie duše, chrání síly a vrací nás zpět do proudu. Začni drobně. Když ucítíš přetížení, nespěchej s řešením. Udělej pauzu a zeptej se, co se snažím ovládnout, co opravdu závisí na mě a co už plyne samo. To jednoduché rozlišení často odplaví polovinu napětí, protože vrací jasnost, odpadá zbytečné, zůstává to podstatné. Někdy už sama pauza je činem, který otevírá prostor novému kroku. Připomíná nám, že ne vždy je třeba tlačit vpřed. V komunikaci zkus upustit od potřeby mít pravdu. Naslouchej druhému jako toku řeky. Někdy je klidný, jindy prudký, ale vždy má svou cestu. Nemusíš souhlasit, ale když přestaneš vnitřně odporovat, uslyšíš hlouběji. V tomto naslouchání vzniká nový stupeň kontaktu. Zůstáváš sám sebou, ale nebojuješ s druhým. To je Wu Wei v dialogu. Jemná síla, která nesráží, ale spojuje. Tvoří prostor pro respekt a důvěru. V běžných činnostech zkus věnovat pozornost procesu, nejen výsledku. Když vaříš, uklízíš nebo řešíš úkol, dělej to kvůli samotnému dění, ne kvůli odškrtnutí hotovo. Pokud je v tom jasnost a přítomnost, už to je soulad s proudem. Časem i ty nejjednodušší úkony přestanou být povinností a stanou se součástí vnitřního rytmu. Tak se Wu Wei projevuje v maličkostech. Život je méně těžký, ale více plný, protože každý okamžik přestává být prostředkem a stává se součástí cesty. Když se praxe Wu Wei stane návykem, přichází přirozený výsledek. Klid, v němž úsilí a jemnost přestávají soupeřit. Wu Wei není útěk ze života, ale soulad s jeho dechem. Není to slabost, ale měkká síla, která překonává to, co se nedá přemoci silou. Tam, kde jsme zvyklí bojovat, Wu Wei vybízí naslouchat, kde držíme, vyzývá pustit. V této jednoduchosti se rodí svoboda, být součástí téhož rytmu, který pohání řeky i hvězdy. A právě v tom se otevírá skutečná odolnost. Nadechni se a vnímej, nemusíš řídit každou vteřinu. Svět už plyne a ty s ním. V tom tichu nejsou porážky, protože není boj. Je jen cesta, která kráčí sama, bez úsilí, ale s podivuhodnou jasností.
Možná právě v tom spočívá nejhlubší vítězství, bez násilí, bez triumfu, vítězství, které nikoho neshazuje, ale vrací tě k sobě. Takový klid neznamená zastavení. Právě naopak, stává se začátkem pohybu, který vzniká beze spěchu. A pokud tě tato myšlenka oslovila, zkus si ji uchovat alespoň na chvíli. Zapamatuj si ten stav, kdy není třeba bojovat, stačí být. A dovol mu, aby se během dne znovu vracel. Přihlas se k odběru, pokud chceš jít hlouběji, tam, kde život přestává být závodem a stává se návratem k sobě. Protože právě tam, kde končí boj, začíná skutečná přítomnost.